Já bych pochybnil tu petici. Samozřejmě jsem se ptal hodně lidí, ne, já jsem ji neviděl nikdy, ale tvrdíme, že tam petice je Sněhurka, sedm trpaslíků, jezinky a podobně. Ne, nevím, jestli je to pravdivý nebo ne. Je to elektronická petice a mý inženýři řekli, že by dokázali udělat 250 tisíc hlasů tímto způsobem. Jo, čili relevantní je tam jeden jediný podpis, si řekněme, a to, ať řekne Senát, do jaké míry je ta petice relevantní. Neumím to říct, možná, že je.